Deník Moje noviny. V první řadě musí hráč chtít, nebo vlastně hráč, potenciální hráč, musí vědět, že kdykoliv sem za náma může přijít, kdykoliv kohokoliv z nás může oslovit, kdykoliv se může nechat pozvat, pakliže bude čas, bude sem kterýkoliv z nás trenérů věnovat, bez problémů, kdykoliv během 12-15 hodin denně, každý den v týdnu. Tak dneska se hrálo hlavně o čest a o dětské formální ceny, které věnovali sponzoři a rodiče. Bylo to dětské prázdninové odpoledne, které jich pořádáme v rámci našeho tréninkového centra mládeže několik ročně. Chceme děti pobavit, protože oni v průběhu roku poctivě trénujou, věnujou se golfu, tak tohle to byla spíš zábava než nějaký oficiální trénink. Tréninky našeho tréninkového centra probíhají celoročně. V průběhu sezóny, to znamená od začátku dubna do půlky listopadu, probíhají zde na cvičných plochách golfového klubu. Každá věková kategorie má rezervovaný jeden den v týdnu nebo jedno odpoledne v týdnu, kdy trénuje. Přes zimu potom naše děti trénují v pardubickém Svítkově v indoru. Ano, je to hala, která je vybavená odpališti, sítěmi, simulátorem golfovým, prostorem, kde se dá nacvičovat patování, sprchy, zázemí. V současné době máme tréninkový centrum, který je, dá se říct, asi jedno z největších a nejúspěšnějších tady v okolí, 53 členů. Samozřejmě víceméně každý víkend, minimálně každý druhý víkend se pořádá nějaký buď to klubový turnaj, nebo komerční turnaj, tak aby si členové mohli v průběhu turnajů zlepšovat či zhoršovat své handicapy. Teď v této chvíli, když je hřiště v takovém stavu, v jakém je, tak je to spíš o zlepšování handicapů. Jak začnou ty jarní a podzimní plískanice a deště, tak už se ten handicap tak lehce nezlepšuje. Deník Moje noviny.